Johnny se zeptal své mámy, jestli se s ním může vykoupat, protože se bál být sám. Ona řekla, jasně, ale nedívej se nahoru, když se budeš koupat. Johnny se podíval nahoru a řekl, hustý, co to je? Ona odpověděla, to jsou jen světla. Potom se Johnny podíval dolů a zeptal se, a co tohle? Ona řekla, to je jen keř. Další den, když máma nebyla doma, požádal, jestli se může osprchovat s tátou místo toho. Táta řekl, dobře, synku, ale nedívej se nahoru. Johnny se znovu podíval nahoru při sprchování a řekl, co to je? Táta odpověděl, to je jen hád. Později večer požádal, jestli může spát se svými rodiči. Řekli, jasně, ale nedívej se pod peřinu. Po chvíli se začal nudit a podíval se pod peřinu. Najednou Johnny vykřikl, mami, rozsvít světla, had je v keři, had je v keři.